Dobrý den, zveme vás na festival Bonjour Brno, který oslaví tento rok 20. ročník. Festival se koná od 11. dubna do 27. a budeme oslavit více než 18 událostů. Budou 10 divadelních představení, 5 koncertů, 11 filmů a se zúčastí v tom festivalu více než 40 umělců. Festival začíná 11. dubna přímo na Francouzské alianci na Moravském náměstí 15 a budeme oslavit pomíjivé setkání. Potom po celý festivalu tak budete mít příležitost oslavit Bonjour Brno v 8 míst v městě, na Flédě, v Kinem Artu, v restauraci La Bouche, v kavárně U Palečka anebo i v parku v Lužánkách. Opravdu výjimeční setkání, kde se nebude mluvit jenom francouzsky, ale i česky, takže to je opravdu pro všichni. A těšíme se na vás. Doufáme, že se tam potkáme.